Od největších sportovních úspěchů na zimní olympiádě v Naganu uplynulo už 20 let. Pražané si však mohou připomenout nejdůležitější momenty her na výstavě s názvem Přepište dějiny, která je umístěna v Národním památníku na Vítkově. Nagano představovalo vedle těch sportovních úspěchů taky jakýsi společenský fenomén. Do jisté míry to byly olympijské hry, které stmelily celý národ právě na základě toho vítězství české hokejové reprezentace, která nejdříve nebyla favorizována, ale posléze porazila všechny vlastně favorizované týmy. Výstava je rozdělena do několika částí. Ty zachycují nejen úspěchy olympioniků, ale i ohlasy veřejnosti u nás. První část se věnuje obecně vlastně olympijské účasti nebo účasti české výpravy na těchto olympijských hrách. Druhá část je věnovaná úspěchům českých sportovců, kde bych zejména vyzvihl úspěchy Kateřiny Neumannové, ale samozřejmě ten největší, a to bylo vítězství českého hokejového týmu. A ta třetí část je věnovaná vlastně ohlasu olympiády nebo úspěchů českých olympioniků v České republice. Návštěvníci mohou vidět i několik rarit. Mezi ně patří například osobní deník Ivana Hlinky nebo kompletní sada olympijských medailí. Máme tady dvě hokejky. Jedna je hokejka, která je podepsaná celým týmem a je věnovaná Ivanu Hlinkovi. A ta druhá hokejka je Vladimíra Růžičky, kapitána českého hokejového týmu, která s ním vlastně prošla tím turnajem. Obdivovat tuto výstavu mohou zájemci do 29. dubna tohoto roku.